Boris Polevoj: Příběh opravdového člověka. Část 21. Když Meresjev se ocitl ve své zeměnce, byla už noc a on nemohl usnout. Obracel polštář, počítal do tisíce a zase zpátky, vyslovoval jména všech svých známých, začínajících písmenem A, potom B, a tak dále. Vytrvale se díval do matného plamenné lampičky, ale všechny ty stokrát osvědčené způsoby dnes nepomáhaly. Jakmile zavřel oči, vyvstávaly mu na mysli chvílemi jasné, chvílemi úplné zamžené známé obrazy. Zpod šedivého kosmatého obočí se na něho starostlivě dívá děda Michajla. <koh> Vasilij Vasiljevič důrazně a zlostně potřásá šedivou hřívou a prudce někomu domlouvá. Andrej Dechťarenko dobromyslně mrká světlými brna, brvami, starý odstřelovat se směje všemi svými hlubokými vrázkami a z bílého pozadí podušky hledí na Alexeje svýma moudrýma, pronikavýma, trochu posměšnýma, ale všechno chápajícíma očima vosková tvář komisaře Voroběva. Větrem se myhnou z žinoččiny rozevláté ohnivé vlasy Malinký, pohyblivý instruktor Naumov se usmívá a mrká na něho soucitně a chápavě. Kolik známých přátelských tváří hledělo na něho. Usmívalo se ze tmy a probouzelo vzpomínky, které naplňovaly teplem jeho přeplněné srdce. Ale mezi přátelskými tvářemi se objevila najednou tvář Olžina a rázem zastínila všechny ostatní. Byla to pohulblá tvářička mladého hocha v důstojnické bluze s velkýma unavenýma očima. Alexej viděl všechno tak jasně a zřetelně, jako by děvče skutečně stálo před ním. Takové, jaké je ještě nikdy nespatřil. Vidina byla tak živá, že se vstyčil na lož. Jaké pak spaní! Alexej pocítil příliv radostné energie. Seskočil služka Rozsvítil Stalingradku, vytrhl ze sešitu list, obrousil tušku o podrážku a začal psát: Moje drahá! Psal málo čitelně, neboť ruka sotva stačila rychle letící myšlenkám. Dnes jsem sestřelil tři Němce. Ale o to nejde. Někteří moji kamarádi to dělají teď téměř každodenně. Já bych se tím před tebou ani nechlubil, moje drahá, vzdálená, milovaná. Dnes chci a mám právo ti povědět všecko, co se se mnou stalo před 18 měsíci a co jsem, odpušť, odpušť, drahá, před tebou zatajil. Ale dnes konečně jsem se odhodlal. Alexej se zamyslil. Za prkny, jimiž byly obloženy stěny zemlianky, sypal se suchý písek a pískali myši. Nezavřeným vchodem vnikla jsem svěží vlhká vůně bříz, a kvetoucích trav a tlumené, vytrvalé klokotání slavíka. Kde si nedaleko za roklinou? Asi u důstojnické jídelny zpívali dva hlasy, mužský a ženský jeřabinu. Melodie, stlumená vzdáleností, zdála se v noci ještě kouzelnější a probouzela v duši radostný smutek. Smutek učekávání, smutek naděje vzdálené, temné dunění kanonády, už sotva slyšitelné zde na polním letišti, které se naráz odstlo v hlubokém týlu, nepřehlušovalo melodii písně, ani slavičí trilky, ani tichý, konejšivý šelest nočního lesa. Doslov Ve dnech, kdy se orelská bitva blížila k vítěznému konci, a předsunuté pluky útočící ze severu už oznamovali, že vidí z krasnohorských vršků hořící město, došla do štábu Brojenské fronty zpráva, že letci gardového stíhacího pluku, který bojoval v tomto prostoru, se za devět posledních dnů 47 nepřátelských letounů. Ztratili přitom pět strojů a pouze tři muže, protože dva se sestřelených seskočili padákem, a pěšky se dostali k svému pluku. Dokonce i v těchto dnech bouřlivé ofenzívy rudé armády bylo takové vítězství neobyčejnou věcí. Vydal jsem se tam spojovacím letounem. Chtěl jsem napsat do pravdy, jak hrdině bojují gardoví letci. Letiště pluku bylo upraveno na obyčejném venkovském pastvišti. Na němž byly odstraněny všechny krtiny a hrbolky. Letouny se krčily na okraji mladého březového lesíka jako tetřevý kuřátka. Káce bylo to obyčejné polní letiště těchto bouřlivých válečných dnů. Přistáli jsme na něm k večeru, když pluk končil rušný den. U Orla byli Němci ve vzduchu zvláště aktivní. Stíhači museli toho dne vykonat až sedm bojových letů. Už zapadalo slunce a ještě se vraceli poslední roje z osmého letu. Velitel pluku, malinký, opálený, pohyblivý človíček v nové modré kombinéze, pevně utažené opaskem, se poctivě přiznal, že nám dnes nemůže říci nic kloudného, že je od 6 hodin ráno na letišti, sám, že byl třikrát ve vzduchu, a teď, že stojí už sotva únavou na nohou. Ani ostatním velitelům se dnes nechtělo do besedování s novinářem. Věděl jsem, že budu muset počkat do rána, ale stejně bylo již pozdě na návrat. Slunce už ulehlo na koruny bříz a oblévalo je rozstaveným zlatem svých paprsků. Přistávaly poslední letouny. Letoun velitele třetí letky přiléto poslední. Průhledný poklop kabiny se otevřel. Napřed odtud vyletěla veliká hůl z černého dřeva se zlatými monogramy a padla do trávy. Potom se opálený černovasý pilot široké tváře rychle vzepřel na pevné ruce, obratně přinesl tělo přes okraj, spustil se na křídlo a těžce se skočil na zem. Kdo si mi řekl, že je to nejlepší letec pluku? Abych nestratil zbytečně večer, Řekl jsem si, že si s ním pohovořím hned. Pamatuji se, jako by to bylo dnes. Jak mi vesele pohleděl přímo do tváře živýma černýma cikánskýma očima, v nich se chlapecká bujnost podivně spojovala s unavenou moudrostí člověka, který mnoho zažil a řekl s úsměvem. Mějte slitování, čestný slovo sotva stojím na nohou, mám za sebou šest bojových letů, učím mi v uších, už jste jedl? Ne? Výborně. Půjdeme tedy do jídelny a povečeříme spolu. Tak co jdeme? U stolu si pohovoříme, když nemáte strpení. Souhlasil jsem. Líbil se mi ten přímý, veselý člověk. Šli jsme cestičkou, kterou si tady letci vyslapali přímo přes les. Můj nový známý šel rychle. Chvíli mi se schýbl, aby v chůzi utrhl několik borůvek nebo zdrhl hrozníček bledých brusinek a hned je házel do úst. Byl asi velmi vyčerpán. Kráčel stěžka ale o svou podivnou hůl se neopíral. Nesl zavěšenou na předloktí a jen zřídka ji bral do ruky, aby podtěl muchomulku nebo udeřil do růžových květů vrbice. Ostatně v jídelně z něho únava rázem spadla, jako by jí vítr odfoukl. Usedl u okna, v kterém se zrcadl studený rudý západ, věštící podle letecké pranostiky na zítřek vítr, a hlučně polikaje, vypil dychtivě velkou sklenici vody. Jedl skutí a mnoho. Silnými zuby okusoval skopové žebírko. Žertoval přes stůl s kamarád, vyptával se mě na moskevské novinky, zajímal se, co je nového v literatuře a co hrají v moskevských divadlech. V nich prý ještě ani jednou nebyl. Když jsme dojedli desert, borůvkové želé, jemu šledci říkali mraky před bouřkou, zeptal se mě. A hlejte, kde vlastně budete spát? Nemáte ještě nocleh? Výborně. Pojďte tedy k nám do naší zemlianky. Lůžko teď máme volné. Někde pro vás seženou čisté prádlo. Pojďte. Byl, jak se zdá, z těch lidí, kteří mají rádi společnost, kteří si rádi pohovoří s novým člověkem a vyptají se ho na všecko, co ví. Souhlasil jsem. Přišli jsme do rokliny, kde na obou svazích, páchnoucích snilým listím a houbovou plísní, v malin, medunice a verbice byly vyhloubeny zemlianky. Když se v lampičce, vlastnorušně vyrobené Stalingradce, rozhořel čadivý plamejnek a osvětl zemlianku, zdála se místnost dosti prostorná a útulná. Ve výklencích hliněných stěn na matracích, zhotovených ze stanového plátna a nadspaných čerstvým voným senem, byla dvě úpravná lůžka. Mladé břízky s neuvadlým ještě listím stály v rozích. Pro vůni, jak mi vysvětlil letec. Na dlužky byly ve stěně vyryty výklenky a na rozprostřených novinách tam ležely knihy a holící a toaletní potřeby. V hlavách jednoho lůžka bylo vidět dvě fotografie v pracně vyřezených rámečcích z průhledného plexiska. Takové rámečky s oblibou a ve velkém množství vyřezávali samorostlí umělci v pluku z úlomku rozbitých nepřátelských letounů za nudných dnů frontového klidu. Na stole stála vojenská jídelní miska, přikrytá lopuchovým listem, plná voných lesních malin. Od malin, svěžích břízek, od sena a jedlových větví, naslaných na podlaze, Vanula veselá, sytá, osvěžující vůně. V zemlánce byl takový vlhký, příjemný chlad, a v roklině tak konejší věc svrkaly jsou úkolé bávku cvečkové, že jsem naraz pocítil v celém těle příjemnou únavu, a se sousedem jsme se rozhodli, že odložíme svůj rozhovor i maliny, do kterých jsme se už pustili až na ráno. Letec vyšel ven a bylo slyšet, jak si hlučně čistí zuby jak se polévá studenou vodou, supí a odfrkuje na všechny strany. Vrátil se svě svěží a veselý, skrupě jemi vody ve vlasech a obočí. Přitáhl knot v lampě a začal se svlékat. Náhle, co si těžkého žuchlo na podlahu. Ohledl jsem se a uviděl něco, čemu jsem sám nevěřil. Nechal na podlaze své nohy. Beznohý letec! Beznohý stíhač! Letec, který dnes se vykonal šest bojových letů a sestřelil dva letouny, to se zdálo neuvěřitelné. Ale jeho nohy, přesněji řečeno protézy, obuté do vojenských bod se náválely na podlaze. Jejich konce vykukovaly pod lůžkem a vypadaly jako nohy schovaného tam člověka. Díval jsem se v té chvíli velmi hloupě, neboť můj hostitel se mne zeptal s potutelným spokojeným úsměškem. Což pak jste to dříve nespozoroval? Ani mě to nenapadlo. To je znamenité, to jste mi udělal radost. Divím se jenom, že vám to ještě nikdo nevyzvonil. Jak to, že propásli nového člověka a ještě k tomu zpravdy a nepochlubili se takovou zajímavostí? Ale vždyť to je opravdu neobvyklá věc. Vždyť je to k čertu opravdu hrdinství bojovat bez nohou na stíhači. Dějiny letectví, pokud vím, neznají nic podobného. Letec, veselé výzda. No, ano, dějiny letectví. Ty neznali mnoho věcí, ale mnohému se naučili od sovětských letců a v této válce. A konečně, co je na tom závidění hodného? Věřte mi, že bych tisíckrát raději létal se svýma skutečnýma nohama, a ne s těmihle špalíky. Ale co mi zbývá? Tak se to všechno nějak obrátilo, povzdechl si. Ostatně mám-li být přesný, podobné příklady dějiny letectví už znají. Sáhl do své brašny a vytáhl výstřížek z novin, už úplně otřelý a potrhaný, pečlivě podlepený listem celofánu. Psalo se tam o poručíku Valerianu Karpovičovi, který létal bez chodidla. Ale ten měl přece aspoň jednu nohu, a potom nebyl to stíhač. Já jsem ale sovětský letec. Jen si však nemyslete, že se chlubím, to nejsou má slova. To mi řekl jednou jeden velmi dobrý a opravdový, a letec podtrhl hlasem slovo opravdový, člověk už zemřel. Na široké energické pilotově tváři se objevil výraz měkkého, nelíčeného smutku. Oči mu zasvítili teple a jasně. Tvář omládla rázem o deset let. Stala se téměř jinožskou. A já jsem se s údivem přesvědčil, že mému hostiteli, který před minutou vypadal na muže středních let, je sotva tři a dvacet roku. Nemám rád, když se mi začínají vyptávat, kdy, co a jak, ale teď mi to přišlo tak najednou samo. Vy jste tady vlastně cizí člověk, zítra se rozloučíme a už se asi nikdy neuvidíme. Chcete-li, povím vám celou tu historii, jak to bylo vlastně s mýma nohama. Usedl na lůžku, přitáhl si pokrývku až k bradě a dal se do vyprávění. Jakoby myslil na hlas. Zapomněl úplně na přítomnost druhého a vypravoval poutavě, velmi obrazně. Vyroznát bystrého ducha, přesnou paměť, a velké dobré srdce. Věděl jsem hned, že se dovím něco velmi významného, neobvyklého, něco takového, co nikdy už neuslyším. A zase jsem rychle školní sešit s nápisem Deník bojových letů třetí letky, který ležel na stole, a začal jsem si zapisovat jeho vyprávění. Noc kouzala nepozorovaně nad lesem. Na stole čadila a prskala lampička. Už mnoho neopatrných nočních motýlků se válelo kolem s ožehnutými šedými Z Zpočátku k nám noční víte přinášel tóny harmoniky. Potom píseň umrkla a pouze šumění nočního lesa, ostrý křik bukače, vzdálené houkání víra, pronikavé žabí z v sousedním močálu a cvrkot tvečků provázely mírný zvuk zádumčivého hlasu. Podivhodný příběh toho člověka mě tak uchvátil, že jsem se je snažil zapsat co nejpodrobněji. Popsal jsem celý sešit. Našel na police druhý. Popsal i ten. A ani jsem nepozoroval, jak pobledla obloha v úzkém průřezu nízkého vchodu. Alexej Meresjev dopověděl svůj příběh až do toho dne, kdy se střelil tři německé letouny z letecké divize Richthofen a pocítil opět, že je plnoprávný letec, který se vyrovná ostatní. Zapovídali jsme se a já zítra musím létat, přerušil v polovině věti. věty. Asi jsem vás unavil, že? Tak teď jdem spát. No a co Olga? Co vám odpověděla? Tázal jsem se, ale hned jsem se zarazil. Ostatně promiňte, snad vám je tato otázka nepříjemná. Raději mi tedy na ni neodpovídejte. Ne, proč pak? Usmál se letec. Víte, my jsme oba takový blázinkové, vidíte? A potom se ukázalo, že ona všechno věděla od samého počátku. Můj přítel Andrej Dechtěrenko, už jsem vám o něm vypravoval, tak ten jí hned napsal nejdříve o katastrofě a potom, jak jsem lezl a nakonec, že mi amputovali nohy. Ona, když viděla, že to přední tajím, myslela, že je mi těžko o tom mluvit a po celou dobu dělal, jako když nic neví. A tak jsme se klamali navzájem pro nic za nic. Chápete? Chcete? Já vám ji ukážu. Vytáhl knot vám píce a posvítil na fotografie, které vysely v hlavách lůžek v ozdobných vyřezávaných rámečcích z plexiska. Na jedné, zřejmě amatérské a už úplně vybledlé a odřené, jsem jenom stěží rozeznal bezstarostně se usmívající děvče, jak sedí uprostřed kvetoucí letní louky. Z té druhé fotky se přísně dívala úzká, soustředěná, pěkná tvář téhož děvčete stejnokrojí poručíka mladšího technika. Byla taková drobná a útlá, že ve vojenském stejnokrojí připomínala hezonkého chlapce výrostka, který se však díval unavenýma a nikoli v chlapecky pronikavýma očima. Líbí se vám? Velmi, velmi se mi líbí, o to jsem upřímně. <laughs> Mně taky, dobromyslně se už má letec. No a co, co Štručkov, kde je teď? Nevím. Poslední dopis jsem od něho dostal v zimě, od někud od velikých luk. A co ten tankista, jak se jmenoval? Myslíte Gríšak Vozděv? Ten už je majorem. Účastnil se slavné bitvy u Prochorovky a potom tankovém u Průlomu v Kurském oblouku. A my jsme nad ním čistili vzduch. Bojovali jsme téměř v sousedství, ale neviděli jsme se. Teď je velitelem tankového pluku. Nějak dlouho už mi nepsal, ale jistě za musíš uslyším, budeme-li živi. A proč bychom nebyli, že? Ale teď už budeme ho spát, teď už je skoro ráno. Svoukl plamen lampičky a v polotmě, řinoucí bělavým zamženým úsvitem, umírněně umíněně a dotěravě zabzučeli komáři, kteří byli jedinou nepříjemností našeho nádherného lesního obydlí. Chtěl bych o vás napsat do pravdy. Proč ne? Napište! Souhlasil bez zvláštního nadšení letes a ospalým hlasem dodal. Ale snad to ani nestojí za to. Doví se to Goebbels a začne rozhlašovat, že rusové jsou na tom už tak špatně, že u nich bojují už i bez nozí a podobné nesmysly. No to jsou fašisti mistři. Za okamžik už schutí pochrupával. Ale já jsem spát nemohl. Nečekaná spověď mnou otřásla svou prostotou a zároveň svou velikostí. To vše by se mohlo zdát pěknou pohádkou, kdyby sám její hrdina nespal zde po mém boku a jeho protézy se neválely na podlaze zvrhlé rosou, a nerýsovaly se zřetelně v bělavém světle počínajícího dne. Od té doby jsem se s Alexejem Meresjevem nesetkal, ale všude, kam mne válka zanesla, vozil jsem sebou dva školní sešitky, do nich jsem u Orla zapsal neobyčejnou odiseu tohoto letce. Kolikrát za války ve chvílích klidu, i později, když jsem se toulal po zemích osvobozené Evropy, chtěl jsem o něm napsat. A pokaždé jsem práci odložil, protože všecko, co se mi podařilo zachytit na papíře, zdálo se mi jen bledým stínem jeho života. Ale potom jsem byl v Norimberku na zasedání Mezinárodního vojenského tribunálu. Výsledek Hermana Göringa se blížil ke konci. Po tíhou důkazů zahnán do úzkých otázkami sovětského žalobce neochotně skrze zuby vyprávěl tento druhý muž nacistického Německa, před soudem o tom, jak se na nekonečných prostorách mé vlasti pod údery rudé armády rozpadávala obrovská armáda fašismu, která nepoznala do té doby porážek. Gering pozvedl k nebi své kalné olověné oči a ospravedlňoval se slovy: Taková byla vůle prozřetelnost. Doznáváte, že tím, že jste zrádně přepadli sovětský svaz, což mělo za následek porážku Německa, dopustili jste se velikého zločinu? Tázal se Geringa sovětský žalobce Roman Rudenko. To nebyl zločin. To byl osudný omyl. Temně odpověděl Gering a zachmuřeně skopil oči. Mohu jenom doznat, že jsme jednali neprozřetelně. Jak vyšlo na jeho během války, mnohé věci jsme neznali a mnohé věci jsme nemohli ani tušit. Hlavně jsme neznali a nechápali sovětské Rusy. Ti byli pro nás a zůstanou záhadou. Ani nejlepší výzvědná služba nemůže odhalit skutečný vojenský potenciál Sovětů. Nemluvím o počtu děl, letounů a tanků, ten jsme přibližně znali. Nemluvím o síle a mobilnosti průmyslu, ten jsme taky znali. Mluvím o lidech. A ruský člověk byl pro cizince vždycky hádankou. S hrdostí jsme poslouchali toto vynucené přiznání o záhadném ruském člověku a neznámém vojenském potenciálu naší vlasti. Můžeme věřit, že sovětský člověk, jeho schopnosti a nadání, obětavost a statečnost, tak ohromili celý svět za války. Skutečně byl. A zůstal pro všechny tyhle Geringy osudovou hádankou. Jak také mohli tito to vynálezci ubohé teorie o německé panské rase pochopit duši a sílu člověka vyrostlého v naší socialistické zemi? A tu jsem si náhle vzpomněl na Alexeje Maresjeva, protože ve skutečnosti se už nemenoval Maresjev, ale Maresjev polozapomenutý jeho obraz mi jasně vyvstal před očima v tom přísném, dubem obloženém sále. A zachtělo se mi hned tady, v Norimberku, v městě, které bylo kolébkou fašismu, vyprávět příběh jednoho z milionů prostých sovětských lidí, kteří rozdrtili kajtlovou armádu a geringovo letectvo, kteří pochovali nad dně mořském rédrovi křizníky a svými mocnými údery rozbili loupežnický stát Hitlerův. Školní sešitky ve žlutých obálkách, z nichž jeden byl nadepsán Maresjevovým písmem Deník bojových letů třetí letky, doprovázely mě až sem do Norimberka. Když jsem se vrátil ze zasedání tribunálu, začal jsem probírat staré zápisy a znovu usedl práci a snažil se pravdivě vypovědět o Alekseji Maresjevovi všechno, co jsem se dozvěděl přímo od něho. Mnohé z toho, co mi vypravoval, nestačil jsem zapsat o letní noci u Orla. Podrobnosti se mi za čtyři roky vytratily z paměti. Jelikož jsem nemohl být přesný v podrobnostech, změnil jsem jednu hlásku v hrdinově jménu a dal jsem nová jména těm, kdo byli účastníky jeho osudů, kdo mu pomáhali při jeho hrdinských činech. Knihu jsem nazval Příběh opravdového člověka protože Alexej Maresjev je opravdu sovětský člověk, kterého nikdy nechápal a až do své hanebné smrti nepochopil Hermann Göring a kterého nepá nechápou až do posud všichni ti, kdo zapomínají na poučení dějin a ještě nyní tajně sní o tom, že půjdou cestou Napoleona a Hitlera. A tak vznikl tento příběh opravdového člověka. Potom, když tato kniha byla už napsána a připravena k tisku, přál jsem si, aby se s ní hrdina příběhu seznámil ještě před vydáním. Ale zmizel mi bez stopy ve spleti nekonečných frontových cest a ani naši společní přátelé, letci, ani úřady, k ním jsem se obracel, nebyli stop pomoci mým v hledání Alexeje Petroviče Maresjeva. Povídka už byla uveřejněna v časopisu Ochťábr a byla vysílána moskevským rozhlasem, když jednoho dne ráno u mne zazvonil telefon. Mohl bych se s vámi uvidět, ozval se ze sluchátka mužský, trochu chraptivý, jak si známý, ale dávno už zapomenutý hlas. A kdo volá? Gardový major Aleksej Maresjev. A za několik hodin vcházel už Maresiev do dveří, bystrý, veselý, stále tak energicky, jako býval, svým trochu houpavým medvědím krokem. Čtyři léta války ho téměř nezměnila. Sedím večer doma, čtu dějiny filozofie a neposlouchal jsem ani rádio, které bylo zapjato. A najednou přijde máma, celá rozčilná, ukazuje na přijímač a říká Poslouche, chlapče, to je o tobě, oni tam mluví o tobě. Poslouchám kvíčku a opravdu, je to o mně. divil jsem se, kdo pak to mohl napsat. Vždyť jsem o tom nikomu nevypravoval. A pak jsem si najednou vzpomněl na to, jak jsme se setkali u Orla a jak jsem vám, zemřence, vůbec nedal spát a celou noc vypravoval. Jak je to ale možné, přemítám? Vždyť už je to dávno, téměř před pěti lety. Ale v tom jmenovali autora. No a tak jsem se rozhodl, že se k vám vydám. To všechno mi vyprávěl jedním dechem, usmívající se přitom svým širokým a zároveň trošičku rozpačitým starým Maresjevovským úsměvem. Jak to už bývá, když se dva přátelé z vojny dávno neviděli, rozhovořili jsme se o bojích, jež jsme zažili, o společných známých a vzpomněli těch, kdo se nedožili vítězství. O sobě mluvil Aleksej Petrovič nerad, jako dřív, ale dozvěděl jsem se přece, že po našem setkání na frontě bojoval ještě mnoho a s úspěchem. Se svým gardovým plukem se účastnil všech bojových tažení z let 1943 až do roku 1945. Po našem setkání sestřelil u Orla tři letadla a potom v bojích na Baltu doplnil své bojové vyučtování dvěma dalšími německými letadly. Slovem, vypořádal se s Němci za své nohy ztracené v boji, jak se patří. Sovětská vláda mu udělila titul hrdiny Sovětského svazu. Alexej Petrovič mi vypravoval i o svém rodinném životě. A já rád dopisuji šťastný konec k této knize. Po válce se oženil se svým milovaným děvčetem a teď mají synka Viktora. Z Kamišina přijela k mladým do Moskvy stařenka, Aleksejova matka, žije teď s nimi, Raduje se z jejich štěstí a chová nejmenšího Maresieva. A tak žije teď tato šťastná rodina v Moskvě. Všichni pilně pracují a sklízejí plody vítězství, pro něž každý z jejich členů vykonal za dnu válečných vše, co bylo v jeho silách. Tak sám život dopsal v Moskvě tento v cizině napsaný příběh o Alexej Maresievovi, opravdovém sovětském člověku. Autor a jeho kniha. Vzpomeneli si každý z vás na své mládí a pokusili se vybavit si, kdo z vás a kdo na vás v té době měl největší vliv, kdo pomáhal utvářet váš charakter, kdo dával dobré rady, kdo vám v těžkých chvíli vždycky přicházel na pomoc, či obraz vám zářil v hodinách nejistot za vašeho dinožství a mládí, pak ať byly vaše cesty sebe různější, Vždycky se vám vybaví vedle obrazu matky či otce, milovaného učitele či staršího přítele obrazy hrdinů z knih, které jste v dětství přečetli. Tato slova pronesl o sovětské literatuře pro děti a mládež Boris Polevoj, jeden z největších soudobých sovětských spisovatelů, drahý zrovna tak čtenářům českým jako sovětským, kteří jeho knihy znají více než ze sta vydání. Autor příběhu opravdového člověka a mnoha románů a povídek dalších musí nám Čechům a Slovákům být tím bližší a dražší, protože i on patří k o něm sovětským spisovatelům, kteří milují náš lid a kteří bojovali za jeho svobodu. Boris Polevoj už v roce 1944 za slovenského národního povstání snesl se z letadla, na letiště u Banské Bystrice, aby jednotkám slovenským, českým i sovětským, které bojovali proti společnému nepříteli, přinesl velikou posilu mravní i vojenskou. A za rok na to navštívil prvých květnových dnech i Prahu osvobozenou právě rudou armádou od posledních hitlerovských okupantů. Od těch dob navštívil naši vlast už více než desetkrát a napsal o našem lidu, o našich úspěších i o krásách naší vlasti desítky článků a časopiseckých příspěv. Boris Polevoj se narodil roku 1908. Mládí prožil v Kalininu, tehdejší někdejší tvery, jež leží uprostřed cesty mezi Moskvou a Leningradem. Jeho rodné město se v dějinách mnohokrát vyznamenalo svou statečností, zvláště za velké vlastenecké války, kdy bojovalo hrdiný a obětavě, obětavý boj proti fašistickým vetřelcům. Bojoval proti ním i Boris Polevoj. Mladý sovětský spisovatel byl všude tam, kde jeho vlast bu budovala a kde bojovala za svou svobodu. Boris Polevoj vyrůstal už od svého mládí v nové socialistické společnosti. Stává se spisovatelem jejího mladého pokolení. Načas pomáhal své vlasti v textilní továrně jako inženýr, ale brzy se zcela věnoval umění jako novinář, váleční dopisovatel největšího sovětského deníku Pravda, jako redaktor nejrozšířenějšího ilustrovaného časopisu Agaňok, i jako spolupracovník a organizátor nejdůležitějších literárních časopisů, stýkal se denně se stovkami a tisíci budovatelů a obránců své země. Psal povídky, romány i reportáže o budovatelích velikých staveb, nových měst a továren už před velkou vlasteneckou válkou. S nimi pak hájí napadenou vlast. S nimi pochoduje a bojuje na nejhrdnějších bojištích u Velikých Luk, u Stalingradu a v Karpatech, až konečně s vítěznou armádou maršála Koněva slaví vítězství sovětských vojsk v Berlíně. Není divu, že za tu, tuto dobu poznal tisíce a desetitisíce prostých lidí největších hrdinů, jaké kdy dějiny poznaly. Všechny jeho postavy, ať jsou to budovatelé volsko donského průplavu nebo obránci sovětských měst a vesnic, skutečně žili. Autor je poznal a zanechal nám o nich umělecká díla, která budou svědectvím nesmírného hrdinství a lásky k vlasti ve válce i v míru pro všechna budoucí pokolení. Oslavuje statečnost bezejmených hrdinů především v knize povídech jsme sovětští lidé. A v strhujícím románě Zlato. V druhé knize povídek Lidé naší doby vypravuje o hrdinech, kteří se po návratu z války stali budovateli své vlasti. Nejslavnějším dílem Borise Polevého je však jeho román Příběh opravdového člověka. I v něm líčí osudy hrdiny, s ním se osobně poznal. Sám spisovatel vypravuje o tomto setkání. Snažil jsem se pravdivě vypovědět o Alexeji Maresivovi všecko, co jsem se dozvěděl přímo od něho. Mnohé z toho, co mi vypravoval, nestačil jsem zapsat oné letní noci u Orla. Podrobnosti se mi za ty čtyři roky vytratily z paměti. Likož jsem nemohl být přesný v podrobnostech, změnil jsem jednu hlásku v hrdinově jméně a i dal jsem nová jména těm, kdo byli účastníky jeho osudů, kdo mu pomáhali při jeho hrdinských činech. Hlavní postava románu se ve skutečnosti jmenuje Maresjev. Aleksej Maresjev je hrdinou Sovětského svazu. Je však i typickým hrdinou své vlasti. V čem je jeho typičnost? Nesnad v tom, že jeho osud je tak výjimečný. Ne proto, že bez nohy lete se naučí znovu létat. Kolik vojáků na frontě? Kolik lidí v zázemí? Dokonce i dětí? bylo postiženo jiným, tragickým a často i větším neštěstím. Ač byli postiženi jinak, všichni projevovali stejnou víru a hrdinství. Jejich společným a typickým znakem bylo to, že každý z nich měl v sobě v té nebo jiné podobě část opravdového člověka. Všichni milovali svou vlast. Všichni byli vyzbrojeni nesmírnou vůli k její obraně a všichni věřili v její konečné vítězství. O každém z nich platí věta, kterou podpíral komisař Voroběv Meresieva. Ty jsi ale sovětský člověk. Což znamená, ty přece všechno dokážeš. Všechny tyto nejkrásnější rysy sovětských lidí jsou vtěleny do jedné postavy. Beznohého ledce Meresieva. Typického představitele všech, kdo za svou vlast bojovali. A hájili ji svou prací. Dílo Borise Polevého je realistické. Jeho hrdinové nejsou vysnění, neskuteční a ideální, ale všichni mají bohatý osobní život. Mají všechny typické vlast, lidské vlastnosti, dobré podporují, vlastní slabosti a nedostatky překonávají, a to obrozující prací pro vlast a společnost. Jsou to lidé prostí a skuteční ale jejich obětavost a skutky jsou tak hrdinské a chceme-li napínavé, že toho nenalezneme příkladu v nejpoutavější a nejdobro, nejdobrodružnější knize. Přitom příběh opravdového člověka není jen příběhem jednotlivce, ale mnoha postav, se kterými se v knize setkáváme. Zamysleme se jen nad ušlechtilou a lidsky krásnou povahu komisaře Voroběva, ač sám těžce a nasmrt nemocem ač nevýslovně trpí, povzbuzuje k životu každého, s nímž se seznámí. Vrací k životu i Meresieva, který načas propadá bez naději a nechce už ani žít. Probudí sebe důvěru v zohaveném tankistovi Gvozděvovi, ke každému si najde cestičku, jako něm říká Štěpán Ivanovič, utěšuje nakonec i věhlasného chirurga, který ztratil ve válce jediného syna. Komisař Voroběv, všemi milovaný, tiše umírá. A všichni, kteří se s ním stýkali, o něm řekli, zemřel opravdový člověk. V knize však vystupují i jiné postavy, které jsou stejně hrdinské, i když jejich činy a život jsou na pohled docela prostinké a všední. Platí to například o ošetřovatelce Klaudii Michajlovně, která svou obětovou péčí zachránila tolik vzácných životů. Ale platí to i o radostné a optimistické zinočce, která trpělivě učila Meresila tančit a tím mu vracela víru v život a ve vlastní síly. Příběh opravdového člověka je jednou z nejkrásnějších, nejpravdivějších a nejumělečtějších knih nejen literatury sovětské, ale i světové. Patří mezi ony knihy, které utvářejí krásné a zdravé povahové rysy mladých lidí, jsou jejich nejlepšími přáteli. Jeho hrdinové se řadí k velikým postavám, které líčili Nikolaj Ostrovský v románě Jak se ocel, Gajdar ve svých povídkách, Faděje v Mladé gardě a k ním patří i náš veliký národní hrdina Julius Fučík, jehož portrét vysí v polevého pracovně. Všichni tito hrdinové skutečně žili a v uměleckých dílech budou žít navěk. Spisy Borise Polevého byly vyznamenány největšími podstami stalinovými cenami. Budou nejdražšími knihami i našich českých čtenářů, protože mají všechny vlastnosti, které má mít literatura pro mládež, protože plní vlastenecký úkol, jak jej pochopil sám autor. Pěstujeme pokolení poctivých pracovníků, lidí okřídlených snem, vychováváme vlastence, kteří vřele milují svou vlast. A kteří si přitom váží lidí všech národů, všech jazyků a barev pleti, všeho kulturního bohatství nahromaděného lidstvem. Jaroslav Závada.